Milí přátelé, pojďme spolu do Betléma. Ne jako diváci, ale jako ti, kteří se chtějí poklonit narozenému Spasiteli. Pozvěme ho do svých srdcí a do svých rodin. Děkujeme vám za vaši podporu, modlitby a věrnost dílu časopisu Imakuláta. A rytířstvu neposkvrněné Panny Marie v tomto roce. Prosíme vás o vaši přízeň i v roce, který přichází. Přejeme vám požehnané Vánoce A milostiplný rok 2026.